Tak projedem se zase výtahem už asi po šesté. Ale to nevadí. No po páté, dobře. Tak, řekli jsme, že bydlíme daleko, že jo? Takže nám může sežrat to, že jsme prostě šli pro ten průkaz. Teď mu to konečně bude moct dát. Tak. Tady mám průkaz, prosím tě. No, děkuji, děkuji. To víš, já tady makám už dlouho. Teda, já jsem tady nováček, ano. Tak, jdem se podívat, co tady máme zajímavého. Máme tu dva vchody. Kam pak vede tohle? Tohle je asi nějak zamčené. V mé paměti nalezneš příčinu mého utrpení, kterou naplňujeme naše sliby. To je výtah? Oh. Jo, takže my máme dát nějakou asi určitou kombinaci. Tak to, po těžkosti. Doufám, že tu kombinaci zjistíme někde po cestě. Oh, a tady je to pěkné. The title is Perfect Love. No. Perfektní láska, jo? Dobře. This one's called For Better or For Worse. 3, 5. Jsou tady nějaké čísla? Ne. Tři, čtyři. Jak se jmenoval ten obraz? Nijak, dobře. A máme tu něco zajímavého, nového připsaného? Ne. 3, 4 máme, jo. Ona zase chodí do těch hlaviček, mě jebne. Tajemná svatba, tady je 4. A to je zase to? Ty vole, tady je to nějaké divné celé. Jo, zase týpek v bílé masce s tím cylindrem na hlavě. Mně se to nelíbí. Tady to prostě nějak smrdí. Úplně celé to tady smrdí. Tady asi zjistíme, že máme tu masku podobnou, že jo? No jasně. Pěkné to arzenálu. Tady je zase 3, 3, 6. Pane bože. That looks comfy. Jože. That looks comfy. Hned bych se na tom vyválila a rozházela polštáře. Ne. Nikdo tu není naštěstí, takže... Takže se nás neptá, co tady smrdíme. The painting is called Reminder. Memento. 4, 2? Je to 4 asi, jo. 4, 2. Asi by bylo dobré, kdybych si to psala, že jo? Takže moment. Já si to jdu zapsat. Tahle se jmenovala Dokonalá láska. Ale tady nic se není, i když tady jsou čísla, že jo? Takže moment. A tady je ESO a 6. Když se kouknem tady na tu druhou, kterou si bohužel nepamatuju, jak se jmenuje. Ona mi to už neřekne, viď? Tak tohle je něco, a já kurčená nevím co. Každopádně je to 3, 5. 3, 5. Když se podíváme tady dozadu, tak tady máme jenom krucinál, zase šlape do té lavičky, tyjo. Tady mám jenom jedno číslo, a to 4. To je ta svatba nějaká. No. Teď zpátky. A tady je ještě jeden obraz. A tohle bylo to memento, pokud se nemýlím.
A to je 4-2. Dobře, takže to máme zatím 1-6, 3-5, 4-4-2. A já vůbec nevím, jak je to pořadí, krucina. To asi zjistíme teprve. Tady se jít nedá, teda to vypadá. Takže my se vrátíme. A jdem si přečíst ještě jednou ten popisek u toho výtahu. Nebo co to je, prostě dveří. V mé paměti nalezneš příčinu mého utrpení, kterou naplňujeme naše sliby. Takže paměť tu je, to je to memento. Příčina mého utrpení, to bude ten meč, že jo? To byly 3-5. A kterou naplňuje naše sliby, to by se dalo říct, že to je ta, ta svatba. A to je 4. Takže to zkusíme, nevím, kde je teda ta láska, ta někam šla do prdele, ale to vůbec nevadí. Takže ještě jednou, memento je 4-2. 4-2. Pak je příčina mého utrpení, což je ten mečík, to je 3-5. A pak jsou ty sliby, což je svatba. A tu mám tady jenom, že to je 4. A pak teda jako nevím, co s tím. Pak zmačkem tu jedničku. To je špatně. Ještě se jednou podíváme na ty obrázky. Nám chybí prostě jedno číslo. A to je, na té svatbě musí být někde číslo, krucinál fagot. Tam o lásce není nic. Takže lásky se to doufám netýká. A jestli jo, tak je to pěkně zvrhlá láska. Ne, tohle je memento, to nic. Ještě jednou to zkontroluji radši. Memento 4-2. Zpátky. Jako jasně, můžeme asi zkoušet každou kombinaci, ale já si chci podívat, jestli tam to číslo je nebo není. Ježiši! Furt chodí, ty vole, do té, do zdi. Já tady žádné číslo nevidím, jestli tady je, tak jsem slepá. Tady je 4. A nebo je to 1-5. Jo, to je 1-5. Já jsem idiot. To je 1-5? Já jsem hňup. To je tak, když hrajete v jednu v noci, no jo? Takže. Ještě jednou, jo. První je paměť, takže memento, takže 4-2. Další je utrpení, to je mečík. To je 3-5. A další je slib, což je svatba. A ta je 1-5. Jak to, že je to špatně? To nemyslíš vážně. Tak se z toho poseru. Já se ještě podívám na tu masku. Ona je taky ze stříbra, jo? Ha. To je uchylné. Stříbrná maska, maska vyrobená ze stříbra. Aha. Ty jo. A tady je stříbrná růže. Takže by to bylo trošičku jinak. Takže naplňujeme naše sliby teďka. Příčina mého utrpení a potom, ale já nevím, jo, takže zkusíme to obráceně. Já nevím. Takže první naše sliby, takže temná svatba, 1-5. Potom mé utrpení, to je mečík, takže 3-5. Poslední je memento. A to je 4-2. Ne, je to špatně.
skruci. Že by bylo to pořadí nějak dané. Bože, ženská, musíš furt chodit do té lavičky. Prostě u svatby je IV 1.5 a u lásky je 1.6, je to tak? Vypadá to, že ano, ale ty čísla tam jakoby nejsou oficiálně, takže s tím se podle mě nepracuje. Tady je to jenom jakoby v podobě těch karet. Jo, takže tohle bych tam nezahrnovala z nějakého důvodu. Takže to bude asi trošičku jinak, nevím jak. Možná ty čísla mají být obráceně. Takže zkusíme mento, ale dáme 2, 4. Dáme utrpení 5, 3. A dáme temnou svatbu 5, 1. A je to zase špatně. Nevím proč. My to máme nějak špatně, proč? Nevím. Ještě jednou to tu projdu, ale taky hlavně prohledám, jestli jsme něco nezapomněli, že by to třeba nešlo z toho důvodu. No jasně, tady jde vzít hřebík. Jo, a tady už teda nic. A tu zbraň opravdu nejde vzít? Nejde. Tady je 3, 6, jako. Tak mám si to napsat. 3, 6. Možná to není tak jednoduché, možná ty čísla patří trošku jinak. Jo. Tady je 1, 5. Takže by to bylo takhle po směru. 3, 6, 1, 5. A ještě 2 čísla předtím. A to může být jedině 4, 2 nebo 2, 4. Co je tady třeba? Jo, že by to odkazovalo na ten... Ne, to je blbost. Tady je 3, 5. Podle mě tam budou všechny ty čísla. Tady taky nejsou. Počkej, tak se podíváme, co je teda tady, jo. Tady je 4, 2, jo. Takže to zkusíme takhle, jo. Ať je tam využitých všech těch 6 čísel. Takže jdem zadat. 4, 2, 3, 6, 1, 5. No, a je to dobře. Výborně. Tímto se nám otvírá brána krucinál. Ženská. To tady fakt nikdo nehlídá. Mají tu spoustu zajímavých věcí. Mají tady tyhle ty pany. Co to krucinál je za sochy? Nebo paňáci. Paní bolesti, dej mi, po čem toužím. Bo po čem toužím. No bolest, že jo, asi. Co tady? Tajemství. No to bych dala tu masku, jestli to jde. Aha. Funguje to. Bolest, mám ti píchnout ten hřebík někam? Já nevím. Zkusíme jí zapíchnout hřebík, tyjo. It says I am the mistress of pain. Já to vím. What I desire most. It says, oko ti nevypíchnem? Dobře, takže tohle asi nebude úplně ono. Zkusíme, co jsou tady ty dvě další dvě zač. Proč zase opakuju slovo? No to je jedno. I am lady temptation. Dáma pokušení. Takže bychom jí dávali růži, já nevím. A co je ta poslední zač? It says I am the baroness of blood. Give me what I desire most. Krve. Ty budeš mít hřebík, co, kočičko? It says I am the baroness of blood. Strč si to do pusy. It doesn't look like it works. Ne, nefunguje to tak. Her mouth is open now. Má otevřenou hubu. Takhle ne. Tobě zkusíme narvat růže někam, jo? Kam ti narvem, co? It says I am lady temptation. Give me what I desire most. It says I am lady temptation. Na to. It doesn't look like it works. Tak ti tam dáme ten hřebík. It
doesn't look like it works. Ne, takhle to nefunguje, dobře. Když co tady změnilo se u ní něco ještě? It says I am the queen of secrets. Give me what I desire most. No, jako masku máš teďka. Ale já nevím, jestli to k něčemu bylo. Tady se něco změnilo, vypadá to, že ne. Podíváme se, co je tady. Aha, stříbrné jablko. To je ta druhá polovina. Aha. Jasně. Dobře, takže se vrátíme. Tohle bude ještě zajímavé. Tak, jdem pro Miu. Já doufám, ona by teďka měla být jako docela rozhozená, takže by nám do toho neměla nijak jako zasahovat. A neměl by být problém prostě jednoduše si to tady vyřešit. Teda doufám. Kroci, to je ale zdlouhavé. Hovadí jedni. Takže já nevím, jestli přímo za ní, nebo tady do univerzitního toho, že bychom se jí vloupali zase do pokoje tak trošku. Zkusíme to, jo. Každopádně máme ještě stříbrnou růži a ta tam určitě jedné popadne, bych řekla. Tady to jablko půjde k pokušení pravděpodobně a ještě jedna je tam prostě, ale to nevím teda, co tou. Co s tou? I'll just go ask Mio Dobře, for the key. Takže jdem zase za Miou. Ach jo. A tohle přesně nesnáším na těch adventurách, jak se to takhle táhne a všechno. A doteďka to nebylo. Doteďka to šlo krásně, svižně, bylo jasné kam jít. Ale nebyly takové ty prostě typické obíhačky. A teďka je to z nějakého důvodu takhle. Jako nevadí. Překousnu to, doteď to byla bomba naprostá. Ale prostě tohle mi na nich vadí občas. Takže zpátky k Richardovi. Tady, ano. A jde mi požádat o klíče, doufám, že ještě žije. Richarde, ještě mi ji nezabíjej, ano. Jo, to už vypadá, že je v pohodě. Mia, can I have the key to your apartment, please? I need to get the other half of the apple. No, ta je tak rozhozená, že se ani neptá na co. Díky za klíče. Zkusíme ještě promluvit tady s naším milým. What's up? The killer left a photo of Mia on Stephanie's body. A photo of Stephanie was found on Cynthia. You see what I'm getting at? Yes. I won't let her out of my sight. Thanks. No, já nevím, jestli jsem mu to úplně měla říkat, ale dobře. On toho teďka zneužije, víš? Ach jo. Dobře. Takže jedem. Jedeme. Kam to jedeme? Jedeme do, jasně, na univerzitu zase. Musíme šlohnout do druhou půlku jabka, já doufám, že to tam není nějak zafixované nebo něco. Ten už tam zase paří někdo, tyjo. Tomu říkám dobrý hudební vkus. Pěkně. Ano, já vím, pane bože. Tak a najednou je tady klid. Takže jdem šlohnout jablíčko. Šlohní jablíčko. Máme jablíčko, teď to zkombinujeme. Máme kompletní jablíčko. Tady už to on asi nebude nějak oblízat. Ne. Tak a zpátky do červené lucerny. Někdyž asi tu chvilku počkám a poslechnu si to. Tak, pelášíme.
zpátky. Po 158. výtahem. A zpátky do té hodně, hodně, hodně zvláštní místnosti. Jako nevím, co se tím otevře, jestli nějakou přístupovou novou cestu, nebo... Bude nám odhaleno nějaké tajemství? Opravdu netuším. Kdo chtěl to jabko? Slečny, slečny, ha? Ty chceš vidět jabko určitě. Jo. Pěkný. Tobě dáme tu růži asi. Protože krev je aj z trnů, že jo? Ano, do úst. A teďka co tady s tou poslední? Je možné, že tady něco okolo bude, ale... Když ona se chce tady asi propíchnout si ruku? Jo. Co pak se nám ukáže? Ukaž, slečno. Vidíš, to by mě zajímalo, jestli by byla cutscéna u každé té věci, kterou byste zvolili poslední. Ježiši, nechoď tam, to bude průser. Ženská. To budou schody, že jo? Jo. Mám dojem, že jsme nadělali hodně hluku a ten pán nás přijde vyprovodit. A zase ten soundtrack výborný. Kam jsme se to sakra dostali, ha? Ojej, dobře. První zkusíme tyhle ty levé dveře. And this is the living room. Note the extremely sadistic looking scorpion-like chair. Zajímavý vkus. Hele, ne, pane bože, to nebudem skládat, že ne? Že to nebudem skládat? Prosím. Bičík, hm. OK, klíč. A keyhole. Need a key. No, však ho máme, kruce písek. Forget it, it won't work. Ne? Forget it, it won't work. Tak jiný tam dáme? No, dobře. Prosím, můžeme to puzzle vyřešit? To nejde. Tak to první asi budeme muset nějak od... Nebo počkej. Můžeme to strčit jinam? Nemůžem. Forget it, it won't work. Proč ne? A keyhole. I need a key. Klíč máš. Mám tě zabít potom nebo už teď? Ženská. Dobře, kašlem na to. Ten klíč bude pravděpodobně od něčeho jiného. Tady už teda asi nic není. Zkusíme další místnost. Počkej, ještě tady se podívej. Tam je nějaká ty vole návštěvní kniha. I must find a way to get to that book. Aha. Tady ma to ale nebude. Now that's a nice bed. Tak, co pak tady máme? Nějakou sošku zajímavou? Hey, it's a Bob. A... Battery operated boyfriend. Not that I know what it's for or anything. Okay. Co máme tady zajímavého? Lavender scented massage oil. I might nick me a bottle before I leave. Dobře. Na posteli asi nic není, co? Ani tady z těch věcí, co tady visí? Ne, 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 proč ne? Ale a co tady, toto? Jo. Jo. My nevíme, jak to patří, ale my na to přijdem. My na to přijdem. Víš, ženská, že na to přijdem. Možná, ne, ne. Už se v tom začínám zamotávat. To je špatně, ale to nevadí. Já tyhle ty pazlátka nesnáším, je totiž vůbec neumím.
Jako tady je to nejčervenější, to bych dala prostě dolů. Jo. Takže nevím, jak to uděláme. Tohle půjde podle mě nahoru. Jo. Tohle bude složité ještě. Počkej, ale ta voda je tady, jak kdyby. Asi? Je to tak? Nebo počkej, už si motám ty obrázky tady. Ne, takhle to nesedí, no. Tenhle tady sedí, jo, ale... Tenhle taky. Tenhle ne. Tenhle je blbost. Tenhle potřebujeme dostat tady dolů, jasně. Takhle. Takhle. A tam vložíme ten poslední kousek. Ne? To se zase posunulo, děláš si ze mě prdel. Do prčic, takže to můžeme posunout znova. Ach, bože. No ale víme, jak to vypadalo, že jo? To už bude jednodušší možná. OMG. Tak, hurá. Tady je nějaký klíč zajímavý. Aha. Dobře. Ten zkusíme použít teda tamhle u krbu. Tady. Nevím, od čeho byl ten druhý, ten pravděpodobně využijeme až tam. A nebo se to zkombinuje? Jo. Tak. Co se nám otevře? Nějaká zajímavá místnost. To je boží, ten soundtrack je prostě boží. Škoda, že teď byl přerušen. Tam bude náš přítel, že jo? Richard. Tam je Mark Ackerman. Mark Ackerman, it's Ackerman. Wow. So I was to take the fall for this, huh? You little son of a bitch. So you covered his tracks for money, huh? You know how many died for your greed, you bastard, huh? Do you? I'll make sure you go down. Oh yeah. You have the right to a phone call. Ty vole. Dobře ty, McPherson. On na to prostě přišel, ale někdy se to neto. Někdy se to prostě neuskutečnilo, to zatčení, a neprokázaly se ty důkazy a všechno. No, dobře. Takže jsme zmlátili skalníka. Máme tu 6. kapitolu. Když se koukneme, co jsme si tu napsali. Tak. Příchozí hovor. To teda sedlo. Proklatý skalník. Bože, jak jen jsem mohl být tak naivní. Nejdřív jsem si myslel, že je to jen neschopný Polda, potom se začal chovat jako neurvalec. Teprve teď si uvědomuju, proč se ke mně choval při našem prvním setkání tak otevřeně. Ten skurvisen si mě zkoušel, hledal vhodného tulpase, na kterého by všechny ty svrhlosti Ackermanova syna hodil. Jen počkej, ještě se uvidí, kdo z nás je tady tulpas. Dobře. To je teda pěkně. Pěkně úchylný to je celé. Ech jaj. No a co teď jako můžeme dělat? Já myslím, že skalník, teda že Ackerman jako už zdrhnul dávno.
Takže nám to může být úplně jedno. A co my teď zmůžeme? No půjdem ven. Půjdem asi hlídat Idu. Nebo já nevím, co můžeme dělat. Ahoj. Gus! Nazdar. Hey, what's wrong? You look like you've seen a ghost. Tak asi někoho zabil, no jasně. Where's the body? A Polena? It's at the old lavatory. But you can't get there. The bridge that went there has been out for years. Listen, takže tam popluju lodičkou. This is probably gonna be the last time I ask you this, but can you do me a favor? Well, I don't have the time right now. Time is the favor. Don't warn Skalnik right away. Just give me a head start. Can you do that for me? Okay, 5 minutes. No more, no less. Dobře. Great. You take care of yourself. Goodbye, my friend. Goodbye. Oh, yeah. Goodbye. Kroci. To není dobré. To není dobré. Takže my se tam nedostaneme. Protože je to zbortěné. Ale přeplujeme tam lodičkou a tam se plulo tady, že? Z břeh řeky, myslím. Jo. Takže tam nějak dolezeme. Už zase hraje ten jeho soundtrack jebnutý, co mu hrál i v Postmortem. To je docela vtipné. Když je samozřejmě vylepšený čímsi, tou hororovou složkou, takže se z toho začínám bát, jo. Ne, bát ne, ale mám z toho hodně divný pocit. Tak, šlohneme tady lodičku a asi tam doplujeme. Viď? Prosím, ať tohle stačí. Evidentně jo. Výbordelně. Ráda. Wow. Ježišmarja. To jsou manévry. Aha, lodička je v prdeli. Dobrý.